Borci, vy si ani nedokážete představit, jak dlouho jsem se těšil na tohle ráno. Protože boys, dneska začíná první epizoda ze série Hashtag jedu za Johnem. Let's go. A vypi to. První slovo, vole, ve vlogu řekneš kurva. Jelej, čagni to, ty vole, odkud chceš, už to peč. Borci, přiletěl tady za mnou můj bratranec a mě... Ty vole, tak hustopečák, ne? Přiletěl tady za mnou můj bratranec a mě pomáhal natáčet. A výherci, Patrik a... Borci, já vlastně ani nevím, jestli jsou dva, nebo jestli je sám. Já nevím, borci, ale včera přiletěli, nebo přiletěl a jsou tady na hotelu 2 minuty odsud. Teď je 9 hodin 36 minut, 9.45 tady mají být a řekli, jestli tam ráno může být i Abby. Takže uvidíme, co si přichystali tady ti frajeři. Dobrý, já si jdu dělat kafe, ty vole, a jdem potkat naše výherce. Borci, za minutku dvě nám přijdou naši výherci tady těma dveřma, kterýma prošel i Steven. A teď po několika měsících tady jsou noví výherci. Wow, je to neuvěřitelné. Ale vy se mezi tím podívejte na tady tuhle footage, jak se naši výherci dostali ze Slezska až sem do Miami. Já jsem tu footage taky neviděl, takže já se na to taky podívat. Let's go. Tak dáš mi úvod, nebo to mám uvést? Ok, no že jsme právě dorazili do Vídně. Takže jo, sedíme ve Vídni, už jsme za gatem, právě začíná boarding, není už cesty zpět a to znamená, že se za chvíli vidíme. Takže Johne, za chvíli nás očekávej doma. První letadlo ze dvou máme za sebou, jsi nervózní? Trošku. Ne, vy? Já taky ne, no tak nevíme vůbec, co nás čeká, takže tak smíšeně, no, ale jsem unavený, takže nás čeká. Jenom ty freestyle, uvidíme. Kámo, tak 2 měsíce čekání, nervu, je to tady prostě. Do Miami za Johnem, uvidíme, co nás čeká. Je to tady. Jo, tak jo. Ty vole, takže jsme dorazili do Miami a teďka jdeme na Uber a... Oficiálně jeden za Johnem, ty vole, vidíme ho třeba do 20 minut, nejsem na to vůbec připravený, nevím, co mě čeká, pane bože. Tak John pro nás poslal Chevrolet, to je servis. Tak let's go. Tak už si to fičíme za Johnem. Autíčko very nice, Miami very nice. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat u Johna. Are you excited to meet our new friends? A co boys, kde vás máme, co? My tam nejsou, vole. Legit? My tam nejsou, vole, my jsou někde dole, vole. Počkej. Ty vole, BTF. Řekl Štěpánovi, já tě jde vyzvednout, vole. Oni napsali, že už jsou venku. Jak říkám, běž za nima, natoč je, ty vole. A oni tam nejsou, kámo. To si nemůžeš vymyslet, vole, takovýhle skript, vole. OK boys, pokus číslo 2. Štěpán je šel vyzvednout, tak doufám, že už je to tu našel. Koho to tady máme, ty vole? Co na nás dár, borci, vole, dár, darec, na tě máme, jdem nahoru, borci, vole. Ale my se potřebujeme ještě pohaknout, my jsme nechtěli, ať nás vidí John předtím, než tam vejde. On už bude natáčet. Všecko je ready. Salát, borci, ty to bylo. Ale tak zatím ty darky necháme schované za rohem, aby si říkal, proč ty foc asi jdou v téhle čepce, vůbec to nepochopí. Přijďte vstupní, mám tady jdete, vole, s vánočníma dárkama. To nevadí, jo. Holy shit. Slyším češtinu. První nalevo. Už tady tyhle, už jste to přišli, boys? Vůbec nepochopit, můžeme odčerknout. Máme to tady. Čus. Holy shit, boys! Ostrava in town, boys! Wow. Kámo. 8. div světa, ty vole, co? Yes, co ta čepka? Nepřijde to trošku divné? Jo, trošku, no. Co to je, kámo, co to je? Ale já ti to hned vysvětlím, jo? Je listopad, není ještě prosím. Je to tak, ale my jsme přivezli nějaké dárky, ale říkali jsme si, že budou Vánoce za chvíli, takže by bylo fajn to pojmout tak jako vánočně. A máme dva druhy dárků. Jedny jsou vlastně typické pro české Vánoce. To máme teda hlavně pro Abby, aby byla jako překvapená. Baby, they got presents. A druhá věc jsou to dárky přímo na mě pro vás. Takže máme to za rohem, jenom se chtěl vidět tvoji reakci, když nás tomu vidíte. Oh shit, let's go, come on.
They got presents. Každý dárek má jmenovku a necháme to čistě na vás, jak si to rozbalíte. Jo? Máme tady teda dva speciální, které jsou pro vás jakoby dohromady, ale ty dáme až na závěr. A jinak něco je pro tebe a něco je pro Abby. A klidně si to rozbalte postupně. My dáme příběh až k tomu, jak si to vlastně otevřete, tak jako nějaké vysvětlení teoreticky. Look how many presents we got, baby. Byli asi hodně hodní, tyjo. Ty vole, hodně hodní jsme byli. V tom kufru doveze se si a nic jiného než dárky, ty vole. Víte, co všechno se bude dít tenhle týden, ty vole. Něco málo jsme vzali. Můžeš ten jako první bitcoin. Kámo. Ale největší dárek je, že jste tady vy. Že jo, až tady můžeme být. Teda, to je pro nás, ale... Ne, to je pro mě dárek, já už jsem potřeboval nějaký content, ty vole. Už to tady, už to šlo do tujího, ty odběry, kámo. Ne, dělám si prdel. Jo, hele, mise krásná, ty vole. Ale a doufám, že se k té naší misi přidáš. Jo, dostaneš nějaká geniální příležitost. Oh, shit! Ale kámo, to je speciálně pro tebe Elise, jo, protože... My víme, že ty bys nenosil neznačkové hadry. Jo, my jsme ti to vycenili trošičku. Balenciaga! Jako obyčejné cvičko vím, že to tě urazilo, takže jsme to museli trošku potunit. Holy shit, ty vole, to je actually hodně nice, kámo. Takže jako teď mám zahodit ten svůj novej merch. 100%. Jo, hele, tak pro vás to je. Bylo, sedí dobře, ale. Děkuju, boci, ale tak to je nádhera. Jsi nás do klubu nepustil. Ne, wow, tady to bude, kámo, holy shit. Abby. Ať si vybere. You guys are crazy. Maybe get this small one. Don't start with the big one. This one? Yeah. To je ten nejlepší. Oh, to je ten nejlepší? Typický český, prostě vánoční dárek, co může být jako úplně... Holy shit. Rizzy, bych řekl. Is it liquor? Božkov, ty vole, vánoční liquor, Božkov. It is the traditional Czech drink during the Christmas, you know? Yeah. Never. Really? Nejlepší. Wait, is it good? Babas, why are you laughing? The way you said it. It was English, baby. I know, I heard it. I thought you did great. That was good. Thank you. Hey, yo, ty vole, co to vždycky je tady, vole? Can we try it? Yeah. Do you try it too? We can try it, co we do. Vánoční boženka, you know? Explain. Vánoční boženka, you know? Ah, got it. Yeah, we gotta try it, baby. 3 shots. Oh my god. Oh my gosh, it's so early. It's 10 a.m. I mean, it's like 4 in Czech Republic. Oh, you're fine. That makes sense. We're good. Tak, borci, na krásný začátek týdne. Oh my gosh. Is it good? That's good. Wow. Oh, that ending was a little strong. Is that poppy seed? Borci, děláte si prdel. Jak jste to sem dostali, ty vole? Jakože regulárně jsme si měli problémy, jak to viděli frajeři na kontrole, a tak prostě dělali jsme, že to je normální. Děláte si prdel. Maybe this is the traditional poppy seed cake. That's crazy. He's addicted. Editor, dej jim tam plus jeden bod. Takže Steven se bál sem dovíct normální chleba a vy normálně sem dovezete drogu. Jo. A to až uvidíš, co ještě máme potom dál. Kámo, tak tohle je nevěřitelný. Maybe you gotta try this. You actually gotta, maybe, I know. Don't fake it. What do you think about it? Wow! Maybe you always fake it. What's better, this Bushko or this? Okay. You seriously? You will love Czech Republic. Happy, it's your turn, I think. Yes. Holy shit. Borci, ty vole, proč ona má větší dárek než já? Jedu za to, to není jedu za Abby, hele, tohle už začíná být jako... Už je taková tradice tady v té soutěži. No, I don't know. Do we open those? No. It's like advent calendar. You know. Oh yeah. You've got the same in the US. Yes. It's like you need to wait and. And then each day you open the first one. So I don't touch it right now. No. Wait, that's so exciting. We always talk about getting them and we never do. Why is it so big though? It's huge. Yeah. That is second.
present. Whoa. Nejvíc typický dárek pro české Vánoce. Oh, oh, it's a scratch off. Yeah, scratch off. Oh my gosh, thank you. I'm excited. Další typický dárek. Doufám, že jsem to zvládl dobrou velikost. Borci, doufáš, že vzal dobrou velikost. Co to je, kámo? Děláš si mě prdel, ty vole. Vypadá, že to je malinký na těch fotkách. Jak jsi malinký? Baby. Americké edition. S Grinchem. No, borci, tak za trest. Vole, vás v tom chci vidět. Cože? Tady jsou dvě, vole. Víš, jak jsem to chtěl říct? Ty vole, editore, kdo ti platí, vole? Ne, hele, jsou krásný, co si budem. Jo, jo. Je debí. Wow! I love food. Jak se tomu říká? Korbáčky. Korbáčky! Korbáčky, holy shit, baby, you don't know noodles? What these are. Noodles? Noodles, okay. Cheese noodles? Yeah. It's cheese. Hele, převážili jsme kvůli tomu letničku. Ta kontrola z letiště, vole, se určitě u vás udělala nějakou, vole, vykřičníka, přijde nás navštívit, vole. It's like our string cheese, but this one's super salty. That's so good. Right? Wow. Holy. Vanočka. Vánoční chléb. Homemade. Borci, kámo, Vanočka. A je to jako hodně homemade, dělala to moje mamka před letem. Fine. Legit homemade. Maybe this is a homemade Christmas bread. That's huge. A dostal jste data kilos, jo? Taky typicky, abys nebyl smutný, že? Ale vy gamba, že? Gamba. Jo, předposlední dárek, ten společný. Wow. Vánoční oplatky. These are we love those. Mariánské lázně. Ale já to trošku zažili bídu, ale musím říct, že tohle jsme dělali a moje přítelkyně, takže taky homemade, jo. Je to my hand job. My. Tak se to neřekne, že ruční práce. Okay. You made this. Yes, yes, yes. I know, I figured. Yes. The dog. Your dog. This is your dog, your chuckle. Do we try one? Yes, this is our puppy, future puppy. And this is his tail off. Oh, that's good. Thank you. Angel, boy, I never know. Oh, shit! That's sick. Moje první milionová plaque, vole. Jo, jo, to je předpověď. Holy shit, boys. Hele, a tohle. Wow. This is Abby and this is John. Your hair! Baby, I'm more concerned about this. Why did you say? Borci, tak malinký jste mě vole, co to je? Máš ho až pokotní, ty vole. Jo, pravda. A teďka úplně nejvíc speciální dárek, ten je tak taky společný. A je na vás, abyste přišli na to, co jste dostali. Je na nás, abyste přišli, co jsme dostali. Ano. Wow. Wow, mystery box. Tohle vypadá zajímavě. Porci. That's crazy. Chceš štěňátko, kámo, a teď to můžeš dopřát. They're bad, you guys are bad. They went from so wholesome to cute to that, it's crazy. Šťastná věc. Já děkuju, borci. Jestli to oba dáte, tak vám vezmu 5hvězdičkový hotel za $1000. Fakt. Jestli to nedáte oba, tak vezmeme ten nejhůř hodnocený hotel, který v Miami je.